Takže part 1. 2 starší dcery u zlých rodičů. Mám. To je teda ráno. Musíme zbudit nás, že ho Adámka. Tak, ty zbuď Adámka, já zbudím ty 2 holky. Adámku, stávej, Adámku. Adámku, stávej. Tati, já si dneska nechci do školky, takže tam tam rozhodně nepůjdu. Ježiš, to je dobrý nápad. Budeš chtít mekáč? Jo, chci mekáč nebo KFC. Nebo asi víc to KFC. Ale chci to za chvilku. Jo, přesně, tvoje ségry hlavně to zaplatí. Jo, to bude hezký, když to moje ségry zaplatí. Že jo? Takže ty služky to vlastně nemusíš zaplatit, abys měl papání. A to zaplatí. Jestli ne, tak to nedopadne dobře. Dobře. Takže zatím si půjdeš vyčistit zoubky. Já půjdu. Tak, dám ti takhle kartáček. Ano, čistě, já to budu zatím s tebou. Já chci skrálovat. Dobře. Tady máš počítač. Holky. Co? Ano, matko? Ano, matko? Stávejte, musíte do školy. Ale však je ředitelský volno. No to teda nebude pro vás. Tak běžte ven. Nebo vám rozbiju všechno ve vašem pokoji. Tak jo. Ano, matko. No, si myslím. Tak. Tak a co pak? Chceš tortilu? Nebo co bys chtěl? Už nechci KFC. Už chci... Teďka bych si dal párek v bagetě. Dobře. Tak já ti ho udělám. Tak pojď. Už jsi začistil zoubky? Nechci, tak si je nemusíš čistit. Protože mi vyčistil táta. Takže, tatínku, sedni si, ty si taky sedni a já tě udělám mezi tím ten párek s bagetkou. Tak. Takže, ten máš párek v bagetě. Děkuju. Tak a tvoje ségry ti zaplatí 2 000. Jo, to bude super. Ach, ségra, co budeme dělat? Já vím, budeme se tu schovávat doma. Jako vážně? Však, ale však nás zabijou. No, ty nemusíš být doma a schovat se. Ty můžeš jít ven. Jo, já půjdu radši ven, až máš průšvichty. Já budu asi radši ven, až máš průšvichty. A to se jako fakt nedáš snídani? Však nemůžem. No, tady máš telefon. Běž. Tak jo, já půjdu jakoby s tebou. Takže my jdeme. Jo, čau. Jsou strašný tvoje ségry. Čau, ségra. Tak. Takže teďka si jdu dát taky něco. Toho chlapu si nevšimne máma, protože vlastně ten chlap nepoužívá.
Že jsem ho koupila já. Dobrý, tak jo, teď se potají problížím. Tak, tudy. Tak teď si to ozeju o jeho lampu. Tak dobrý, už je to opečený. Tak jdu se koukat bez zvuku. Jak by mě máma zabala. To je dobrý. Nemůžu, jak to můžu schovávat? Že to nemůžu jíst. Tak, jdu se kouknout, jestli tam nejsou ty blbý. Protože jestli tam jsou, tak to nebude dobrý. Sakra, máma jde. Rychle odlož ten notebook. Rychle. Musím jít. Rychle ven. Rychle. Tak, jdu ven. Tak to bylo těsný. Tak jo, slyšel jsem tu něco. Uslená postel, ale ne. Tak aspoň tu postelu, protože tu mám radši. A s ničím jí odejdeme. Tak. Takže. Nejsou tam. Jo, to je dobře. Já půjdu asi na nákup. Já půjdu spinkat. S notebookem, samozřejmě. Tak. Tak já půjdu na nákup. Ahoj, zlato. Ahoj. Tak. A jdu na nákup. Cink, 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 cink. Tak. Jupi. Ahoj. Tak. Jdeme. Tak jo, co bys si dala? Já bych si dala bagetu s párkem. Nebo nechceš vajíčko? Nebo nechceš tortu? Nebo tuhletu tortu? Jo, klidně. S párkem? Jo. Tak dám mi dobré jídlo. Tady máš. Děkuji. Já se udělám asi taky. Tak. Dobrý. Tak jo. Ňom. Už jsem doma. Ajej. Rychle. Tak radši běž. Tam. A schovej se. Rychle. Budu dělat, že jsem naštvaný kvůli telce. Tak. Ježiši. Ty dveře jsou hrozný. Ahoj. Ahoj. Co se děje? Telka zase. Jo, chápu. Co tam dělá? Jo, tohle. Co tam dala černou obrazovku. Mám. Jde se kouknout, jestli tam nejsou segry. Ojoj. No. Tak. Radši rychle zamknu. Tak já jdu poskládat znovu to origami. Tak. Dobrý. Mami. Ano, zlatíčko. Kdy tam asi jsou, protože mají zavčeno. Já chci srandu. Bůh. Takže. To ne.